Tak letos konečně první větší výlet, konečně jdeme někam přes noc, konečně jsme se zvládli nějak domluvit, našli všichni čas a chceme tak nějak vyzkoušet nový kusy výbavy na větší výlet, jestli všechno šlapé, jestli všechno funguje, jestli s tím nejsou nějaký problémy. Tak tak, plán je zase dojet na Moravu k Dukovanům a pak uvidíme. Ty vole, to sedí. Tak pa. Už jsme tři, jeden se zase odpojil, za chvíli bude ve čtyři. To jedeš jenom takhle? Co potřebuji víc. OK. Jo, Jirko, pamatuješ si, jak jsem ti v garáži říkal, nezapomeň si to zavřít. Potřebuješ kladivo? Ty vole. Ale tak já ti půjčím kladivo, jestli to tu srovnej a my jdeme s tím nakoupit. Trešme. Za to léta bychom měli mít už oblíkání nepromoků natrénovaný, tyjo. Tohle by nemělo zabrat víc než 3 minuty. Prosím tě, co se děje, Jirko? Už zase? Dotlačíme to tamhle pod ten most. Luky, byl tam, dáš tam dojet? Nedá se tam dojet? Tak si nic nevymyslíme.
Tam se fakt nedá dostat? Tam to končí, tam je pod tím voda. Jo, tam je voda! No už je dobrá. Kdo má přístupnou nádrž? Dostaneš se k ní? Super. Co? Zavřeme tanďák. Ty máš plný benzínu? Vlastně. No ty vole, tak co vymýšlíme. Jsem teda myslel, Jirko, že dojedeš dál, když měl ještě jednu čárku, ty vole. Žádná není. No, myslím, že to je čárka a pak ještě rezervat třeba. Ty ruky, mohl bych tě poprosit, natáž bys mi to. Tu právě vyvíjíme nový druh nepromokavých vrstev. Maličký deja vu. Je to sice totální nouzovka, ale funguje to dobře. Až jako překvapivě dobře. Akorát to chcem takový ty poctivější, no, dej si víc vrstev. To přihodilo. Hrozí to uvolnilo. Lehce ti to škráblo kotouček, jo. A maličko mi to zvolnilo i to kivku. Co věci. Maličko víc, tyhle. Ty vole. Co se tu všechno vohlo na prdele? A tady ta vložka je maličko vohlá. Není úplně tak, jak by měla být, aby tam na to se ten šroubek. Víš, že to tady je rozvoraný. Upřímně řečeno, nejsem si jistý, jestli sem dostaneme, to je jedna věc. Druhá věc, vypadá to tu furt dobře, že jsem v té době asi nikdo nebyl. Ale já si myslím, že sem nezajedem. Tak máme konečný místečko. Tamhle jsou Dukovany. Nevím, jestli jsou vidět za těma stromama. Tamhle je rozvodna. Chtěli jsme sice na jistotu, nicméně naše místečko se tak trošičku stalo nepoužitelným, protože to, co bylo původně louka, je teď pole plný obilí. A to, co byla polňačka, je teď taky pole plný obilí, takže se tam nedá dostat. Takže jsme našli tohle. Je to asi tak o kilometr dál. Jako není to tak krytý jako tam, ale je to tu taky fajn. Takže
máme nějaký jídlo, dneska thajská kuchyně. Luky má klasiku pikoka, tyjo, ale to má jenom 85%, jo. Nějaký slabší pikoka. Nějaký slabší. Ale je dobrý, je dobrý. Jo, tak super. Popijeme, odpočíváme a užíváme si to, což je super. Konečně, tyjo. Vypadá to tu takhle. Takže nádhera. Jirka si tamhle užívá svého soukromého pařizu. Čau. No tak tak. Konečně jsme taky někam vypadli, konečně jsme provětrali motorky, konečně jsme někde venku. A je to super. Tak snad vyjde to po Baltí. Už ani ne za měsíc. Máme dnešní večer našeho prvního připravovacího tripu a to je no takhle, aby za mnou bylo vidět všechno, to odešlo. Tak tady jsme našli mítinku poblíž našeho známého místečka u J.E. Dukovany. Tady Patrik má nový stan, pěkný. Úplně nový není, už je jako několikrát učtěnej. Tady takhle jsme. No a máme tu novou spojku, které říkáme spoják. Takže spoják. Spoják, spoják. To zní jak sporák. Máme tady pomalu večer a jsou tu dvě věci, takový highlighty z toho večera. Ta první je, že nemáme spojku. Ale máme spojáka. Spoják. Spoják. A ta druhá je, že Luky nemá spacák. Spacák. Takže nebudu spát, protože nemám spacák. Budu jenom... Cák. Ne, vlastně bych měl spacát, ale já spacát nebudu a budu jenom spát. No, ale má být teplo dneska v noci, tak snad to bude dobrý. Hlavně nohy v teple, to je nejdůležitější. A pak taky mít něco kolem sebe, aby vás třeba v noci nesiždali příšery. Dobré ráno. Dobré ráno. Krásný start do nového dne. Dobré ráno. Tak jsme se zbudili, máme sluníčko, máme krásný den, vypadá to, že dneska bude úplně nádherně. Je to pecka. A standardní ranní interview. Jak se spalo? Protože jsem spal bez spacáku, tak jsem jenom spal, ale spalo se... Jako bez spacáku. A na bezspacákový spaní bys to hodnotil jak? Na bezspacákový spaní od 0 do 10 bych to hodnotil tak na 8. A na normální škále to je? Na normální škále by to bylo tak 4. Jo, no, tak to není zase tak hrozný, si myslím. Pomohlo by ti, kdybych tě postrčil? Ne, co to posunu, dívej, hokvěle. Pomohlo by ti, kdybych ti zabral? Asi jo, teďko už. Už bylo za kritickou úrovní. No, počkej, to se úplně láme, to dřevo to nevydrží. Dobře, dobře, dobře. Dávám tomu 5 minut. Ani nedýchej.
No. Pauzička, plácek, mítinka, sluníčko, je krásně. Najedli jsme se, napili a tak dál. No a Luky teď má takový problém, protože zjistil, že někde zapomněl hlavu. Už si ji našel? Jedeš bez hlavy? Tě, hele, nebude držet. Si myslím, že fakt spadne. A nemáš jí v kufru? Na čau, mozďáci, hej, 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 hej.